Ahoj, vítej u dalšího videa. Objednal jsem si hry z Plzně z webu Konzole a hry, tak to jdeme odevřít. Přišlo to do druhého dne do 24 hodin. Rychlovka přes službu PPL. Jsou to hry na trojku. Už jsem to tady odevíral, no. Už ani nevím, co jsem si vlastně objednával. Science Row 2. Jako něco jak San Andreas to mělo být. Akorát pak jsem zjistil, že je to nic moc. A zkoušel jsem v konzoli a nefunguje, takže jim to vrátím. A přes web mi odepsali, že hned pošlou novou hru. A Diablo 3. Velký štýl. A Tour de France. Pro většinu lidí asi nic moc, ale pro mě, jakož mám rád kola, bajky, a občas jezdím, to zatáčení je napůl automatický. A jo, zasahuju do toho, ale překáží ty jezdci vedle. No. Musíte se od nich oddělit. Mačkám křížek rychle. Tour de France ist eine Mischung aus Simulation und Actionspiel in Zieder. Wichtigste Rad Sportrunner. Ale ještě jsem vám chtěl ukázat, co jsem dostal k Vánocům. Nebo spíš jsem si to koupil sám. Guinnessova kniha rekordů. Zaujal mě ten obal a ta 3D grafika. No, jaký hezký fotomontáže. Srandy ze světa. Takže jo, Diablo super. Teď vám ještě ukážu záběry z Diabla. Si vyhrálo z těchto tří her určitě. Tak čumte lidi, tohle je moje postava. Na Diablu 3 jsou znát miliony testovacích hodin. Tahle hra zkrátka funguje jako dobře namazaný stroj, který vás ze svého soukolí pustí maximálně na záchod. Jedna vlna nepřátel střídá druhou. Tu najdete skvělý předmět, který chcete otestovat. Tam paskočíte na novou úroveň a otevřete si novou schopnost, kterou chcete vyzkoušet. A poté už to máte jen kousek k jednomu z bosů, kterého by přece byla škoda nevykuchat. Když už jste v ráži a pak dost možná zavolá kamarád s nabídkou krátké partičky s potenciálním protažením do pozdních ranních hodin. Nemalý díl viny na této návykovosti má i obrovské množství na první pohled neviditelných detailů. Hoši, tady se vyléčím. Holeně, lukostříly a zdraví. Health Poison, boty, kalhoty, rukavice, jak Magic, mu to připomíná starý časy. Ta příroda je úžasná, tady koukejte, ty stromy, teď jdeme do jiného světa. Old Tristram Road. Jajajajajajaj. Bylo mi ctí, chlapci. Tohle je naše území. Tak zatím díky za like nebo odběr. U dalšího videa každý měsíc jedno. Čus, brothers. Roman Kreuziger, Čech. KDL Evans, Angličan. Alessandro Bellan, Itálie. Markus Birkhardt, Německo. Samuel Sanchez, Španělsko, Vladimír Kirpec, Rusko, Peter Velic, Sky Team z Německa, kví pro toho, koho baví cestovat, no, koukat po přírodě. Teď už jsme ve městě, snad už by měl být cíl, tak snad mě nedoženou. Ty šašci, jaj. Zmys, Belgičan. Tohle je můj hud. Můj rejs.
Tak tam to byl trénink, teď jsme v ostrém závodě. Jaj, jak sardinky. Ale jo, prorvu se tam. A furt ta křížek, furt. Tak máme 70 metrů do cíle. Jo, vyhrál jsem. Už mě bolí ruce. A jediný docela hezký. To radši jedu ty Hot Wheelsy a Matchboxy. Tady můj bike. A hlavně noste helmu. Je to důležitý. Zachrání život. To je legenda z počítače. RPGčko, jakoby klasický. No na druhém místě Tour de France, cyklistický simulátor. A třetí ten Science Row, protože nefunguje. A i špatná recenze, kritika dost. Čus lidi.